ti tak dokončí veškerá legrace. To je přece jasná hrozba. Vezměte dceru, někam se s ní zašijte. Co když se to všechno dá rozpožehnáním ministra vnitra? Vy jste něco zjistila? Zásadně důrazně protestuji proti takovému jednání. Co dáváš? Vypadni! Někdo útočí na jejich nejslabší místa. Já vůbec nechápu, co se stalo. Modré stíny. Premiéra další části v neděli večer na jedničce.